Škola beatboxu s Andrewem a Nastym. V dnešním díle Zvuky jsme se rozhodli vám nabídnout jedno z vašich nejoblíbenějších míst. Buď to bude Karibik, anebo to bude návštěva zubaře. K vaší spokojenosti jsme samozřejmě vybrali to druhé. Další! Dobrý den, pane Volek. Dobrý den. Tak se u nás posaďte. Jo, jo. Něco trápí, něco ne, bolí. Vůbec, pane doktore. Čistíte. Úplně zodpovědně. I třikrát. I třikrát. Tak, opravdu, pusinku. Jak jste mi říkal, tak jsem to všechno čistil. Ukažte pusinku. Otevřte. Jednička dobrá. Dvojka, trojka, čtyřka taky. Ještě nahoru, ze zadu také. Otevřte mi. Tam tá. Osmička nastá. Tak se na ní podíváme. Všechno v pořádku? Chcete si snad vypláchnout?